Dende je tady, je ráno, my vyrážíme s Jiříkem, bereme techniku a vyrážíme teďka na snídaní a potom jedeme na dráhu. Těšíme se tam strašně moc, protože dneska to bude podle mě šílené, šílené peklo. Nebudeme to zdržovat, ne Jiříku? Jo, jdeme na to. Jdeme na to, já se těším. Jdeme. Včera jsme se nestihli pojat za Dominikem, protože je úplně na konci depa a jsme ani nestihli dojít. Takže jdeme se za ním podívat. Jak to jde? Dobré? Kluci, dobrý no. My už jsme tady od pondělí cesta dlouhá, zapisování večer a v úterý byly nějaký akorát přejímky technický. Jezdili jsme až od středy no. Já jsem viděl, že jsi scháněl vlastně gumy, protože si podle mě zjistil, že všichni tady jezdí hrozně široké, že? Já jsem zvyklý v Čechách jezdit na 225, který mi jako stačí, jsem na nich chvíli. Už jsme tady neviděli nikoho, kdo měl pod vypadat. Rychlej dostatečně, takže jsme vzali 235, 245 a myslel jsem si, jaký s ním umít problém a nestačilo. Nestačí ani náhodou. No a jsi teda postoupil do top 16? I s těma legumama teda se to klaplo to a z 32 jezdců jsem se, 32 udržel jsem se v top 16. Byl jsem 13. a pomalu mě to sunulo teda k 16. místu, ale udržel jsem se tam. No a dneska se jedou kolik? V petlu jako vyřazovacím se jedou v obě strany, to znamená jedu nejdřív nalevo a pak napravo, prohodíme se a sčítají se časy s obou, samozřejmě kdo zajede rychlejší, tak vyhrává. Husté. No, já jsem jsem řešil, že tady pojedu taky, že jsem dokonce posílal i auto a všechno, ale bylo už vlastně úplně plno. Akorát potom mi Kristýna řekla, že asi 5 jezdců nakonec nedorazilo, takže jsme klidně mohli jet. Ale to bych sem popřát hodně štěstí, doufám, že se umístíš. Donesli jsme ti i pár věcí. Tady máš mikinu, limitku. Potom jsme ti vzali... Já mám dánkovou červenou, já jsem viděl. Už je obnošená. No. Tak tady máš další. Potom jsem ti vzal brýle, klíčenku, ramen zdarku. No, tak něco jsme pobrali. Tady ještě takhle přívěšek. Červenému autu musí být i červené tažné oko. Já tu německou jenom. Jo, to jsem viděl tam. No. Chceš ještě německou? Těch není nikdy dost. Určitě radši německou než tu. Okay. Máš červenou? Jasně. Chceš jednu nebo dvě? Díky ti. A technické problémy nějaké byly, nebo všechno v pohodě funguje? Byly technické problémy hned první trénink, to nám vypadla hadice vodní z turba. Aha. A to byl dost problém, ne v tom, že by to nešlo opravit, opravení to bylo hned, ale vůči pořadatelu. Fakt? Měli jsme jako velký problém, že jako... Ty, jo? Už jako po druhý ne, jinak jako máš smůlu. Fakt? Jsou jako fakt tady přísný, kapka voleje někde a už za tebou běží a... Musíš přijet i k nám do Číny, jak říká Samka. Hele, my chceme, ale vždycky se to buď něčím kreje, anebo my to máme vlastně úplně z druhého konce republiky. Jo. Ale na příští rok chystáme velkou sérii, už jsem říkal tam holkám, nebo sérii, dva závody, které se pojedou o dost zajímavé peníze, takže to ti potom dám vědět a doufám, že tam uvidíme. Určitě, dorazíme, no. A nejde jako o ty peníze, my jako chceme se tam za váma podívat a za klukama. To chápu, ale my chceme do toho driftu, už díky tomu, že ten projekt vznikl a tak funguje, tak chceme do toho driftu dávat prostě zpátky, víš co, ty peníze. Vlastně Kopřivnice teďka se taky jede, že dáváme prize money až do 8. místa, což si myslím, že je super, že ti kluci mají motivaci, že ví, že třeba se dostanou do toho 8. místa a dostanou nějaké prize money zpátky. Vy tam máte jenom Kopřivnici? Teďka máme Kopřivnici, no. A příští rok pojedeme jedno Česko, jedno Slovensko, ale bude to mnohonásobek té ceny, co jdem teďka. Jakože fakt to chcem udělat vyloženě prostě pro jezdce. OK, my ti budeme fandit. Hele, hodně štěstí. A ať to lítá fotbokem. Čau. Zatím čau. Právě je podpisovka. Jak můžete vidět, tak úkené je to úplná šílenost. Tady je fronta. Takhle točí se tam dozadu a vede až takhle. A tady kolem toho masakr. Pojďme se tam podívat, ale neuvidíme tam vlastně nic jiného než hromadu lidí. No a tady najdeme víc jezdců, takže možná proto je tu fakt tolik lidí, že tady je podpisovka všech, tady se podepisují všichni. Holy shit, tohle je krutý.
Začíná celá show, úplně celé to začalo samozřejmě představením jezdců a teďka pojede Ken Block svojí Klasi World Tour, potom se jede Smoke and Fun a potom se rozjedou battle. Takže bude peklo! Právě teď se nacházíme ve MIP, což je Monster VIP zóna. Máme tady houpací sítě, je tady ta sedačka, která je vepředu. Pak je to taková fotostěna, posezení, gauče. A vevnitř máme vlastní restauraci, bar a posezení. Takže jdem se trošku najíst a jdem na ten fight. Tohle mohlo být velmi zajímavé a jel Saito versus Baxi. Což je vlastně tento GTR-ko našlapané s tím obrovským turbem. A Daigo Saito znovu Suprou, ale bohužel stalo se to, že Baxi mu se to vysypalo. Jeli spolu na jedné trati, takže to mohlo být hodně zajímavé. Nedá se nic dělat. Teďka Baxi ho nakladají na odtahovku a pojede se dál. Pomalu, ale jistě se nám blíží finále a já si jdu zahrát do Monster Energy Rigu. Vlastně veškerá hudba, která se hraje v Rigu, tak hraje kompletně po celé gymkaně. Takže to bude styl.
let's give out some trophies also. Each driver receiving a jumper from Toyo Tires and some Sonax Car Care. And also the winners of rear-wheel drive and all-wheel drive win these Harley-Davidson motorcycles. All right, first in Greece in the Monster E36, Christos Chantzaris. Where are you at, Christos? There you go, sir. You can take it out if you want, put it on. Second place, rear-wheel drive. Representing Poland, Paweł Korpeliński! And last but definitely not least, in the MX5 from Lithuania, Mantas Slušek! All the way to the top. Hold on 1 second. Let's take some photos real quick. I'll get out of the way. Don't pop the champagne yet. And don't spray the models. Don't spray the models. Don't spray the model. He's not a model. You can spray him. No! Taková zajímavost, celý ten štáb a to všechno, co tady je, tak se chystalo měsíc dopředu, protože tady vlastně dělali kompletně novou vrstvu toho asfaltu, aby to bylo úplně dokonalé. Takže měsíc dopředu se tady začalo chystat a začalo se stavět tuším 10 dní před eventem. Takže docela zabíračka, ale rozhodně to stalo za to. Gymkhana Grid v Polsku ve Varšavě je za náma, bylo to skvělé a já bych chtěl strašně moc poděkovat Jiříkovi za to, že jel tady se mnou. Chtěl bych poděkovat Monster Energy, že nás tady vzal, protože určitě si dokážete představit, když třeba 7leté dítě jde do Disneylandu, tak přesně tak jsme se cítili my s Jiříkem tady. Byli jsme z toho úplně unešení. Máme spoustu skvělých dojmů z toho, spoustu nových poznatků, které chcem použít i nějakým způsobem pro Furbokem. A hlavně jsme strašně rádi, že to funguje a že to baví vás. Takže díky moc všem a určitě se vidíme u dalších videí. Mějte se krásně a vidíme se příště. Zatím čau!